Tak pojď. Takhle to moc neobrátíš. Nech to. Kde pak je dobrutka? Kde pak je dobrutka? Tady. Šikovný. No, hotovo. Hotovo. No, jsou tam, miminko. Pojď tady. Tady máš. Tady. Tam je, jo. Je tam dobrutka. Vytáhni si. No, vytáhni si. No šup, tady. Tam je dobrutka, no. Nebo k tomu pustíme Diďu. Pustíme k tomu Diďu? Jo? Tak si vem tohle. Dída, běž, běž. Nekousej to. No, už tam nic není.